Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase docent Radim Valenčík. Pane docente, přeji vám dobrý večer a vítejte opět na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer všem poslouchajícím. Tak v první řadě máte skvělé analýzy, my si vždycky na ně těšíme, aspoň teda já. Takže co byste řekl na výsledky slovenských voleb? To je jedna otázka. A druhá podotázka. Jak se díváte na postoj paní prezidentky Čaputové, která jim tam do toho hází, řekl bych, vidle? Jo, do toho nechce uznat ministry z SNS, protože se jim zkrátka nelíbí. Tak asi tohle bych rád od vás slyšel. Tak já si myslím, že slovenské volby lze chápat i jako velmi významný krok k emancipaci středounijního prostoru. Já jsem velmi rád, že dopadly tak, jak dopadly, a že v tom Orbán nebude tak úplně sám. A tady bych zdůraznil jednu věc, kterou považuji za podstatnou a o které jsem diskutoval i tuto sobotu, a v pátek a v sobotu byla nesmírně zajímavá akce na počest svatého Vojtěcha, kterou zaštiťoval osobně kardinál Duka, kde se sešla spousta vlastenců. Podstatnou část moderoval třeba Petr Drulák, kterému tímto i blahopřeji za to, jak dopadl prvoinstanční rozsudek. Byla to akce, kde se sešlo asi 200 lidí, a to z celé střední Evropy, a byla věnovaná právě problematice, to je můj pojem, ale s tím společným jmenovatelem bylo skutečně emancipace toho středoevropského, respektive středounijního prostoru. A tady je to potřeba pochopit v širších souvislostech. Evropská unie přece jenom není úplně stejnorodá, a to nejsou jenom staré a nové členské státy. Taková ta základně dělící čára je mezi tím atlantickým prostorem Evropy, který vždycky se vyznačoval expanzionismem. To byly země, které měly kolonie, které tam sice vnášely i určitý etos, určité nové myšlenky, určitý produkt novověku v podobě technologické vybavenosti země, ale nevyznačovaly se nikdy příliš velkou empatii k domorodému obyvatelstvu, a postupně, tak jak se vytrácel etos těch vlastně toho západu Evropské unie, tak se dostávali do stále větších potíží, a i v důsledku těch zločinů, které tam páchali, co si budeme povídat, tak se museli stáhnout velmi ostudným způsobem třeba Francie z Vietnamu a z dalších zemí. A teď si žehli mindrák na té části Evropy, která je od nich na východ, čili na tom středounijním prostoru, který vůbec neuznali při vzniku Evropské unie. Teď přece ta Evropská unie navazuje nepochybně na velmi úspěšné tradice multietnického, multináboženského, multijazykového útvaru, který bylo Rakousko, tedy později Rakousko-Uhersko, na který by se měla explicitně odvolávat Evropská unie, když se pokouší o něco podobného. A ona vlastně dělá tu, ten kolonizační mindrák si teďka žehlí na tom středounijním prostoru, který si nepochybně zaslouží emancipaci. Tak vyznělo i to jednání ve velmi zajímavém prostředí, které bylo v sobotu a v pátek, teda v pátek a v sobotu, a které přijalo velmi podnětné prohlášení. A z tohoto hlediska ty volby na Slovensku jsou takovým výsledkem, který je v pravý čas. A tam oni mají ještě jeden aspekt, někdo na to reagoval, že se Fico dere k moci, když musel s ostudou odejít. Já jsem na to reagoval, že to není pravda, že by Fico odešel s ostudou. To bylo pod neuvěřitelným tlakem mediálního mainstreamu, jehož lživost se dneska ukázala, kdy byly konstruovány neuvěřitelné případy, které by byly až na pokraji státního komplotu. Pokud se týká prezidentky Čaputové, já chápu, že toho má dost a že ona sama je pod velkým tlakem. Ona se snaží dělat aspoň symbolická gesta, kterými tomu tlaku chce vyhovět. A že si vybrala zrovna ministra životního prostředí z SNS, no tak to není úplně šťastné, protože, a já se to nebojím říct, podle mě z odborného hlediska
je celá Green Dealovská doktrina, to není, nemá s vědou nic společného, tak je obrovský podvod. Já jsem viděl, pane docente, nějaký pořad na slovenské televizi na videu, kde pan Huliak právě byl, a je to člověk, který má o životním prostředí velmi, velmi hluboké znalosti. Je to předseda mysliveckého svazu Slovenska, taky tam v tom byl v myslivecké uniformě, a tu oponentku z té nějaké vládní strany, tak tu tam úplně roztrhla na hadry, protože ta neviděla vůbec nic. A já se domnívám, a to je moje otázka, zdali v podstatě to není snaha o taková přetahovaná o moc. Jo, protože Fico je velmi silná osobnost. Ať si to říká o něm, kdo chce, co chce, ta jeho demise, ta byla opravdu vymyšlená, chudák odnes to nevinný kluk a ještě nevinnější jeho snoubenka. Byli tam tehdy placeňá tlaka demonstrantů z ciziny, to jsme viděli tam podle těch. Takže Čaputová právě tady má teď rok do konce volebního období, už ohlásila, že nebude kandidovat. No a teďka chce ukázat, že ona je tam tím pánem. Tak to vidím já, že to je za prvé a za druhý. SNS je nacionalistická strana, odmítající všechno, co zavání liberalismem a podporou migrace a tak dále. Není i tohleto ten důvod toho odporu, paní Čaputové? To asi ano, ale já bych tu její roli hodnotil trošinku jinak. Ona toho má evidentně dost. Ona by možná uvítala, kdyby mohla odejít dnes, ale to není tak jednoduché. A tady tento její, bych řekl, krok je vykázat pod tlakem alespoň určitou aktivitu. Jo? Ona sama je nepochybně dneska pod velkým tlakem a to, že si vybrala zrovna tady tohle, tak to svědčí o také kvalifikaci. Já uvedu jeden konkrétní příklad, když jste zmínil, že on je také kromě ekologa odmítajícího grindylovskou doktrinu, lživou grindylovskou doktrinu, takže také myslivec, tak třeba absurdity těch takzvaných zastánců ochrany přírodního prostředí spočívají v tom, že chtějí zakázat myslivcům používat olovo. Jo? A mně se jeden myslivec ptal, čím budeme teda střílet, když nebudeme moc používat do těch střel olovo. Já jsem říkal, zachovej klid, budete střílet ochuzeným uranem. On okamžitě pochopil, co jde. V tom je právě to obrovské pokrytectví toho vedení Evropské unie, které je naprosto důsledné, pokud se týká o tom, že by olovo mohlo někoho poškodit, když střílím olověnými broky bažanty nebo zajíce. Ale naprosto je klidné, když se na Ukrajinu dodává uranová z ochuzeného uranu munice Velkou Británii, se kterými je Evropská unie v určité roztržce, ale je úplně klidná, že se tam dodává tady tohle svinstvo, které potom se dostává i do ukrajinského obilí, které potom bez problému dovážíme. Jo? Tady je vidět to obrovské pokrytectví a to, že vlastně Evropská unie dneska se chová podobně jako ta přihlouplá krasavice z toho Zlatého kolovratu. Já to velmi rád cituji, protože ty slova, ty verše toho Erbena jsou skvělá. Nemám, pane, vůle jiné, nežli máti má, že jo. Oni se takhle chovají a bohužel ta Evropa se dostává do stále větších problémů. Já mám takový dojem, a to je moje další otázka, když už jste načal toto téma, já mám takový dojem, že tady je ze strany vedení Evropské unie, tedy Evropské komise, snaha o ozbrojení Evropy. Protože už se v Německu nepovolí kulové náboje, nebo nedávají se nové povolenky na kulové zbraně a tak dále. Vadí jim takové velké množství ozbrojených lidí, mám na mysli myslivce, nebo sportovní střelce. Není tady to, ten zákaz těch olověných broků, přesně nesmyslný, jenom dalším takovým
dílčím krokem k tomu, aby se nakonec úplně zakázaly v Evropě zbraně u No, civilních? I to je možné, že jo, to se udělá kampaň, dojde k několika brutálním činům s použitím střelných zbraní v různých školách po Evropské unii. Rozhodí se kampaň a ti, kteří už jsou tou propagandou zpracovaní, se potom zneužijí, ještě se jim třeba připlatí. To nebezpečí tady nepochybně je, ale já si myslím, že ta Evropa bude mít velmi brzo úplně jiné problémy a že se nesmíme nechat odzbrojit hlavně v jedné věci, používat rozumu. Já si nepochybuji o tom, že ti, kteří dneska vedou Evropskou unii, tak by byli rádi, pokud by většina občanů států Evropské unie měla intelektuální úroveň nižší než oni, ale to je velmi obtížné dosáhnout a ano. Myslet a nám asi těžko mohou zakázat. Tak vrátíme se k tomu poslednímu. Pan nový premiér Robert Fico se netajil tím, že bude dělat samozřejmě za setrvání, jak on to řekl, v těch strukturách evropských, tedy Evropské unii a NATO, ovšem s přihlédnutím na výsostné zájmy Slovenska. To se mi tam hrozně líbilo. A netajil se tím, že jeho vzorem a přítelem je pán Viktor Orbán. Já jsem si říkal, tak v současné době, tedy před polskými volbami, tady byly pouze dvě země Vyšehradské čtyřky, které za něco stály, Polsko, Maďarsko. Teď se k ním přiřazuje Slovensko a já jsem si říkal, tak Česká republika bude takovou černou ovcí Vyšehradské čtyřky při tom našem postoji a postoji naší vlády a prezidenta. Ale podívejme se, jak dopadly volby v Polsku, kde se vlády ujme zřejmě Donald Tusk. To je tak probruselský, když tam taky byl v Bruselu, když ho vyhnali Poláci, tak se uchytil v Bruselu. A je to tak probruselský mopslík, že teď, a to je otázka, že teď já mám obavy z toho, že tamto Slovensko a Maďarsko na stejné notě zůstanou sami. Jak Česká republika, tak Polsko už nebudou v té Vyšehradské čtyřce nějak aktivní, a nebo tam budou do toho házet vidle. Jak to vidíte vy? No, ty polské volby jsou určitým signálem. Já jsem si pro sebe řekl, že Poláci asi umí špatně počítat, nebo hlavně, že pomalu počítají. To, jak dlouho trvalo sečtení těch hlasů, tak je úplně pozoruhodné. A nikde u nás, když jsou volby, tak si dáte Český statistický úřad a tam vám nabíhají ty hlasy v jednotlivých okrscích. Když si ty jednotlivé okrsky a vyznáte, které jsou ty důležité, tak už po hodině sčítání hlasů odhadnete celkový výsledek i s těmi finálními posuny těch velkých okrsků. Něco takového v Polsku vůbec nebylo, bylo to celé podezřelé od počátku. Ale buď to je jejich věc, aby si to uhlídali. Každopádně to počítání trvalo hodně dlouho a ty oslavy nové koalice byly jakoby předem už naaranžované. Tak to je jedna věc, ale to je jejich problém. Druhá věc je, že někdy se říká, že to je pro euro nyní vláda ta Tusková. No, to by mě tak ani nevadilo. Kdo chce kam, pomozme mu tam. Já se domnívám, že to je spíš vláda, která je ukolovaná mimo Evropskou unii a má za úkol vtáhnout Evropu do války proti Rusku. To se obává mnohem víc. A tady spolíhám přece jenom na zkušenost určitých politiků, které musel tu do té vlády vzít. Mám tím na mysli třeba Kvašněvského, ale také z třetí cesty. Ta koalice zdaleka není sestavena z tak přihlouplých osob, já se nebojím tady tohle říct, nebo já používám přesnější výraz, že naše vláda dneska už na jednu výjimku, ale to je otázka, jestli on to sám ustojí, tak se sestává z osob intelektuálně i morálně vyprázdněných,
který se nechali řídit pokyny cizí moci. Tak pokud se týká té polské vlády, která bude teprve vznikat, tak já si myslím, že tam bude pár významných osob, které asi neumožní Tuskovi tak, aby tu roli, která je mu přisouzená, znovu říkám patrně ne, od vedení Evropské unie, tak aby takto jednoduše sehrál. A pokud se týká Polska, ale hlavně nás, tak tady platí i určitý zákon kivadla, že to, co se vychýlí příliš na jednu stranu, a tady ta souhra toho, co dělali média, velké vrbětické lži, upečení koalic s potřebou, s požehnáním ústavního soudu a podobně, tak vytvořilo vládu, která tady nemá období. Nedůvěra ve vládu také nemá období u nás. To, jak jdou proti našim národním zájmům, také nemá období. To i Krejčího vláda, ta třetí, během Heidrichiády se snažila hájit české národní zájmy víc než tato vláda. To se dá doložit na řadě příkladů. A byla nepochybně pod větším tlakem. Tak já bych řekl všeho do času. A tady je zase důležité to, aby lidé nerezignovali, používali rozum, komunikovali spolu, vyjasňovali si věci a věděli, že ten náš národ má docela dobré základy, že přežil ledacos a že se k tomu, co je v Evropě nutné, a to je právě ta emancipace středounijního prostoru, takže se poměrně brzy připojíme. Já jsem na další otázka. Já jsem na Slovácích obdivoval, že při té liberální koalici se tam přece jenom našlo několik odpovědných politiků, kteří v podstatě v rozporu s programovým prohlášením vlády, kdy oni hovořili o jednotě a já nevím, takové ty řeči, tak zjistili, že ta Matovičova vláda, později Hegerova, nakonec tam byl nějaký ten odor, takže, ale hlavně ta Matovičova vláda a Hegerova, takže se zvedli a dokonce se podařilo tu vládu dát jí nedůvěru, tedy svrhnout, takže byly předčasné volby. A to já vidím jako velmi podstatný rozdíl mezi slovenskou a českou politickou scénou současnosti. Jak to vidíte vy? No ano, tak naše vláda je konstruktem cizí moci, ona byla takhle vytvořena. Ano. Jo. Tam nenajdete ani jednu osobnost, která by byla schopna uvažovat vlastní hlavou s jedinou výjimkou, kterou jsem zmínil. A je zcela symptomatické, že proti ní právě Piráti vyvolali vnitrostranické referendum, aniž by vůbec reagovali na to, že jsou tam ministři, na které prasklo už tolik věcí, že už dávno neměli být nejenom ve vládě, ale měli být úplně jinde, a to Pirátům nevadí. No tak to jsou právě ty osoby, které jsou řízeny cizí moci a jsou proti naší zemi. To je potřeba si takhle otevřeně říct. Ještě já to pojmenuju, ta osobnost, která jediná má ještě svůj vlastní rozum a hlavu, taky je ministr spravedlnosti Blažek. A ještě řeknu jednu věc z kuloárů, z opozičních řad tedy. Jediný ministr Blažek je ochoten se konstruktivně a slušně pobavit o problémech vlády i s členy opozice, a to už je jedno, jestli s ANO anebo se SPD. Ano, otázka, jak mu to dlouho vydrží, než ho zlomí, jo? Protože ano, na něho mají určitou palebnou sílu, a otázka, jak dlouho bude schopen vzdorovat. Přesně, a přišlo to od Pirátů, kteří v podstatě, a zase to řeknu ze zkušenosti z minulého volebního období, protože SPD mělo kanceláře vedení strany nad Piráty, a tam v těch jsou tam balkony a chodilo se kouřit ven. Takže říkali mi poslanci SPD, že z těch Pirátů tam šla vždycky ohromný na spousta marihuany. Jo, že to tam bylo běžné, že to šlo nahoru a to bylo cítit. Jo, a takže teď tam mají čtyři ministry, a já když jsem slyšel, to je moje otázka, jestli jste neslyšel ten projev paní Richterové ve sněmovně, když se jednalo o odvolání té vlády, nebo vyslovení nedůvěry,
Tak jestli jste to viděli, co tomu říkáte, já jsem si říkal, Ježíši Kriste, do čeho si to duši dal? Já jsem ho neviděl ani neslyšel, respektive já se ze zdravotních důvodů poslouchání takovýchto projevů vyhýbám. A pokud se týká chování pirátů, tak bych to velmi decentně řekl asi tak, že ne všechno se dá vysvětlit pouze marihuanou. Ta je mnohem méně škodlivá, než aby se to jejím účinkem dalo vysvětlit. Samozřejmě tam to je vrozené, že jo? To je jasné. Ale teďka jdeme ještě další věci k tomu Slovensku. Co se mě, myslíte si, že to, co říkal potěsně po volbách Robert Fico, že skončila na Slovensku doba neziskovek, že přijmou zákon podobný, jako je ve Spojených státech, FARA, je taky mezi námi v Maďarsku, v Rusku a v Izraeli, tak to by byl průlom do prosazované Havlovy nepolitické politiky, protože to on to začal. Podle Havla nepolitická politika znamenala, jo, lidi tomu nerozuměli, ale to znamenalo eliminace politických stran, když se moci dostává nikým nevolené neziskovky placené bůhky odkud. Jak vidíte tento počin Roberta Fica? Já jsem to přijal velmi nadšeně. Já to vidím z hlediska pedagoga na tom vrcholovém stupni vzdělávacího systému jako velmi užitečné, protože moje zkušenost letitá říká, že od určité doby ti, kteří se nejhůře učili, flákali to a ani intelektuálně nebyli na výši, tak nakonec našli uplatnění právě v neziskovkách a byli ochotní podporovat jakoukoliv pitomost. Jistě, jo, čili ano, vlastně, to, jakmile umožníte, kdyby všichni absolventi museli pracovat v tvrdých podmínkách, čili vydělávat si tím, co umí, tak by úroveň toho vysokoškolského vzdělání byla lepší, protože by si žádná škola nemohla dovolit vychovávat lidi, kteří nic neumí. Ale tím, že se to, co je skutečně nekvalitní, uplatňuje v neziskovkách, tak to nepřímo působí i na degeneraci toho vysokoškolského vzdělávacího systému. To bez pochyby. A když už jsme teda u vysokoškolského systému, tak nějak nám utichlo to halo, naprosto vymyšlené, úplně zbytečné, a bylo to naprosto zřejmé, z jakého účelu to je, ta štvanice na pana děkana Ševčíka. Zatím jsem se nedočetl nikde, že by to mělo nějaký výsledek, a pokud vím, tak pan docent Ševčík stále, teda pan děkan Ševčík stále ve funkci je. Je, ale stále existuje tlak na jeho odvolání. Teď se znovu tlačí na akademický senát Národohospodářské fakulty, aby revidoval svoje původní rozhodnutí, že neodvolá děkana Ševčíka. Proběhla k tomu i diskuze ve vědecké radě, která se většinově vyjádřila na jeho podporu, ale ten tlak na tu školu je obrovský. Uvidíme, jaké to bude. Shodou okolností tuto sobotu, 21. října, oslavuje Vysoká škola ekonomická 70 let svého vzniku. To jsem si uvědomil, že je stejně stará jako já. A já se té akce zúčastním jako čestný host a uvidím, jaká tam bude atmosféra, ale ten tlak na odvolání se připravuje. Dokonce došlo i k takovým věcem, jako že do zápisu z toho jednání děkana Ševčíka v akademickém senátu školy, kde on přednesl určitou obhajobu toho, co říkal, že si stojí za svými výroky a odvodnil proč, tak se nedostalo do zápisu z toho jednání, což je něco, co je v rozporu se všemi, vůbec s tím, co jsem si dovedl představit, že se může stát na akademické půdě, takže ta situace vůbec není jednoduchá. Teda to zírám, jak se to tam nemohlo dostat, to je samozřejmě úmysl. Ale já se dozvím víc, určitě se k tomu také nějak vyjádřím, protože tam budu mít možnost, konec konců jsem učil hodně dlouho na té škole, abych tam měl větší množství dobrých přátel. Ale já bych
tady při té příležitosti možná řekl jednu věc. Mě někdy vyčítají, že jak bych to řekl slušně, že příliš straním i akademické půdě. Já se domnívám, že bez toho, abychom brali vážně akademickou půdu, tak se těžko co podaří. Jo? To, akademická půda je strašně důležitá a my nemůžeme si myslet, že nějakým způsobem povedeme účinný odpor proti tomu, co se děje, aniž bychom uvážili, že na této půdě funguje velké množství vysoce kvalifikovaných a dejme tomu i statečných lidí. A já jsem k tomu připravil určitý článek určený akademické půdě, odborný, a v závěru mimo jiné říkáme si to pamatuju, jo? Protože, ale je to krátké, pokusím se to nějakým způsobem reprodukovat, že pokud velká část občanů u nás má pocit bezvýchodnost, pokud vláda má historicky rekordně nízkou důvěru, pokud změny v oblasti penzijního systému, tím se zabývám nejvíce a tam vím skutečně, o co jde, slouží reálně k jeho destrukci, nemůže se institucionalizovaná věda a akademická půda tvářit stylem já nic, já muzikant. Největším, a teď si myslím, že to je to nejdůležitější, rizikem a nejsmutnějším důsledkem stávajících problémů v oblasti vědy by bylo, pokud by následovala osud mediální sféry, to znamená osud toho, kde působíte. Místo efektivně spolupracující vnitřní konkurenci po poháněné oblasti vyzbrojící společnost kvalitními informačními toky, došlo k rozpolcení mediální sféry na mediální mainstream ztrácející důvěru většinové veřejnosti a neúčinně pronásledovaná alternativní média. No to neúčinně, ale ono je to neúčinné, jo? To oni si dávno mysleli, že už jejich hlas budou eliminovat. Takový vývoj si nikdo z nás, mám na mysli reprezentantů vrcholné formy racionálního poznání, nepochybně nepřeje. Otázka nestojí ani tak, zda je potřeba něco měnit. Před každým z nás stojí spíše otázka, jak začít stávající stav měnit, jak spolupracovat a jak důrazně se ozvat. Nelze se schovávat za formalismus. Angažovanost vědy není prázdný pojem, ale jeden z atributů, který je od ní neoddělitelný. A z tohoto hlediska potom je zřejmé, proč takový šílený útok na Ševčíka a skryté útoky na řadu dalších, to bylo i na toho Druláka, to bylo také vlastně proti jeho odbornému působení. A celou otevřeně řeknu, že to nebezpečí toho schizmatu v oblasti vědy, kdy se rozdělí na tu, která je jakoby povolená, ta mainstreamová, ta placená z veřejných prostředků, ta pod kontrolou, ta, která bude žanonín, že má málo peněz, ta, která je sterilní, ta, která se bude schovávat za to, že jim někdo umožňuje publikovat věci, které nemají s realitou nic společného v odborných časopisech, které jsou proto určené, něco podobné, jako jsou neziskovky pro uplatnění těch, kteří nic neumí. A na druhé straně na vědu, která bude řešit relevantní témata na koleně, zadarmo, na základě prostě osobní statečnosti a přesvědčení těch lidí, že bez toho se žádná země neobejde, pokud má přežít tu složitou dobu, tak to by bylo opravdu hodně špatný. Tak uvidím, s čím se potká. No, já jsem na to taky zvědavý. Držíme samozřejmě panu docentu Ševčíkovi všechny pěstí. Bude to mít hodně těžké navíc, když on se stal ekonomickým poradcem SPD, takže to je další kaňka na jeho kádrovém profilu, abych tak řekl, a o to více se budou snažit ho zlikvidovat. Je to neštěstí, co se tady děje, ale možná, že my jsme tady už se zmínil daleko horší záležitosti. Já tam ještě skočím s jednou věcí. Ano, jo. Ano. Mě úplně překvapila ta kritika, že se stal, že ho někdo kritizuje za to, že se stal ekonomickým poradcem SPD, protože
Normální člověk by si spíš položil otázku, proč se nestal ekonomickým poradcem tedy jiné strany. No, nedostatečnou odborností by to určitě nebylo. Já například deklaruji, že to, co dělám hlavně v té oblasti penzijního systému, tak to je pro kteroukoliv stranu. Prostě kterákoliv strana si to vezme, včetně vládní. Protože to je ten tým, který působí na naší škole, tak který se sestává, myslím, že z dostatečně kvalifikovaných lidí a máme publikace i v zahraničních impaktovaných časopisech a vystoupení na konferencích, která byla vysoce ceněna. A máme i články třeba v časopise Fórum sociální politiky, který spadá přímo pod Ministerstvo práce a sociálních věcí. A my ty výsledky nabízíme všem a i s potřebným servisem, když bude to chtít někdo, když někdo bude chtít podrobněji objasnit, o co se jedná, tak nikdo z nás nelituje času, aby to udělal. Zatím jsme získali zájem pouze od některých zahraničních zemí, které stojí před reformou penzijního systému, a také od té odborné sféry SPD, která mimo jiné pracuje velmi kvalitně, je schopná, ochotná naslouchat hlasu odborné sféry, když je potřeba, tak se zeptají, potřebují podklady a podobně. Zrovna tak pro třeba i KSČM jsme dělali nějaké podklady. Takže to není o tom, spíš je potřeba si klást, proč někteří nechtějí slyšet, že ten náš penzijní systém může být stabilní, kdyby nebyl destruován touhle vládou, kdyby ona nepodrývala důvěru v ten systém, kdyby zachovávala pravidla, na který funguje, tak projdeme tím obdobím kolem roku 2050 bez větších problémů, pokud jenom trošku zvýšíme motivační roli toho systému k tomu, aby se lidem vyplatilo dobrovolně, pokud na to mohou fyzicky, psychicky, tak pokračovat v té produktivní práci. Dneska ten systém krvácí, protože sice se přijala novela zákona, který trošku mění ty podmínky odchodu předčasných odchodů do důchodu, ale pozor, on nemění ve prospěch těch, kteří dělali profese jako horníci, pokryvači, kteří opravdu nemohou v té své profesi pokračovat a kteří jsou často fyzicky zhuntováni, mají zničené klouby a podobně. Těm ta změna nepomůže, ale vůbec neřešila otázku předčasných odchodů do důchodu vysoce příjmových kategorií, těch, kteří mají několik více milionů ročně příjem, kteří unikají jako OSVČ a kteří ještě navíc předčasně odcházejí do důchodu. To vůbec tahle vláda neřešila v tom. To je prostě podrývání důvěry v ten systém a je to velmi nebezpečné z hlediska vývoje. Tak já se jim nedivím, protože ono od nějakého data, myslím od září, 1. září, teď si nejsem jistý, tak se stížily ty odchody do předčasného důchodu a byly tak velmi, velmi finančně nevýhodné, že jsem četl, že byly zavaleny úřady práce a ty sociální úřady a já nevím všechno s těmi žádostmi, aby to ty lidé stihli. Ale pane docente, co se můžeme divit, když já jsem si přečetl v mainstreamu, prosím, vyjádření pana ministra Stanjury, který řekl, my důchody snižovat nebudeme a nehodláme. Ale Česká a Slovenská republika jsou jediní, kteří nemají důchody, nebo které ty státy nemají důchody zdaněné. A takže by uvažovali, nebo uvažují, že by důchody zdanili podobně tak, jako budou muset platit OSVČ. A uvedl dokonce příklad. Když má někdo důchod 16 tisíc, dovedu si představit, že by daň činila 4 tisíce. Při tom balíčku, který na nás chystají a vydělá to 94 miliard vyrvaných z peněženek lidí, tak jsou ti důchodci potom, kteří ze 16 tisíc budou mít najednou 12, odsouzení ke smrti hladem. Nemyslíte, pane docente? No to, co prostě říká, to je porušení všeho, co může být. To, co my navrhujeme jako ten model penzijního systému,
je konstruováno na následujícím principu. Budu mít mimo jiné na konferenci k tomu právě příspěvek. Základem, to, nebo ještě to řeknu jinak, prostě já nemám rád diletanty. A to, ti se poznají třeba podle toho, že když se jich člověk zeptá, tak máme průběžný systém penzijního pojištění. Co je pojistnou událost? A často oni to nevědí. No, pojistnou událostí je přece, že někdo v důsledku stárnutí není schopen se dostatečně uživit svojí výdělečnou činností. Jo? Ztrácí schopnost výdělečné činnosti. No, to je něco podobného, jako když se pojišťují proti riziku třeba havárie, protože ta také může nastat, nikdo nevíme kdy. A je to vlastně solidarita mezi těmi, u kterých ta pojistná událost nastala, u kterých nenastala. A dobrý pojistný systém se snaží tu událost co nejvíce oddálit, snížit. Jo? Čili dobrý systém penzijního pojištění by měl motivovat k tomu, aby člověk od malička, už během svého vzdělání a projektování své dráhy profesního uplatnění, tak aby si vytvářel podmínky pro to, aby mohl být co nejdéle, ale aby byl za to také odměněn tím, že mu ten důchod, když bude déle pracovat, vzroste. A ten systém, tak jako v Rakousku, by měl fungovat tak, že to, co do toho systému dám v reálné hodnotě, čili s uvážením, kdy jsem tam ty prostředky také dal, tak bych měl po odpočtu třech věcí. Za prvé, po odpočtu režijních nákladů, ty jsou u nás asi 3 promile, po odpočtu solidární dávky, čili z toho, z čeho by měl být financován jednotný základ, kteří by všichni jakožto testovanou dávku dostávali po odpracování určitého počtu let. A to by mohlo být klidně financováno ze zdanění důchodu. Jo? Ale tu dávku by stejně dostali všichni. A za třetí, po odvodu částky určené k vyrovnávání rizikových výkyvů, jak z hlediska demografických vln, tak z hlediska výkyvů během ekonomických cyklů, tak po odvodu tady tohoto by měli dostat v podobě celoživotní renty zpět. Ta se dá spočítat, na to máme dostatek údajů a poměrně přesně se dá spočítat už k 50. roku těch klientů toho penzijního systému a v době odchodu do důchodu v 65. už by ten člověk měl být naprosto jasno, jak bude ta doživotní renta stanovena. A tam je to zdanění důchodu naprosto v pořádku, protože to zůstává v tom systému a je z toho vyplácena zejména tedy ta solidární báze. Ale když to dělají neumětelové, tak potom se snaží ukrást, co se dá, těm, kteří se nemohou dostatečně efektivně bránit, ale vrací se jim to jako bumerang tím, že lidé v tento systém ztrácejí důvěru a tím, že ztrácejí tuto důvěru, tak se snaží vyhnout se přispíváním do tohoto systému a ten systém je potom ve větším deficitu, než kdyby fungoval prostě normálním způsobem. V tom spočívá ta zločinnost té současné vlády. Ale ona spočívá, pane docente, i v tom balíčku. Protože já jsem tady citoval z jedné ekonomky názory a mám dojem, že byla z Nervu, která vypočítala, o kolik přijdou rodiny v určitých finančních možnostech, teda hranicích, o kolik přijdou. A taková ta střední rodina s příjmem okolo 20 000 měsíčně, tak přijde až o 60 000, to je 5 000 měsíčně. Ale oni si myslejí, oni si spočítali, že vydělají na tomhletom balíčku 94 až 100 miliard, ale vůbec nepočítají, a to je moje otázka na vás, pane docente, vždyť přece ti lidé nebudou nakupovat a vnitřní trh je nosnou silou každého rozpočtu státu. Ty lidi na to nebudou mít peníze, takže nebudou platit spotřební daně, nebudou platit DPHčko, firmy nebudou platit daně, protože budou mít menší zisky. Je to vůbec možné, že toto dělají lidi, kteří jsou v čele ekonomických ministerstev? No, teď už byste měl nakročeno k tomu, abyste zvládl zkoušku z makroekonomie a to možná i na magisterské úrovni. Jo, to je to základní. Ne. Což studenti někteří nechápou a obtížně se jim to vysvětluje, že ta ekonomika potřebuje
určitou úroveň spotřeby toho C-čka, spotřeby domácností, a že je ten ekonomický vývoj velmi citlivý na tento ukazatel. Že když chceme něco ušetřit tak, že prostě těm lidem ty peníze vezmeme, tak uděláme mnohem vážnější zásah do ekonomiky, než to na první pohled vypadá, protože ty, které připravíme o příjmy, tak oni připraví o zaměstnání tím, že u nich přestanou kupovat. Tím zroste nezaměstnanost, tím dále poklesnou příjmy obyvatelstva a tím dále budou další lidé připraveni o své zaměstnání. A u nás to tak je. Této vládě se podařilo v uvozovkách úspěšně odčerpat podstatnou část úspor, které si lidé vytvořili, ale na už většinu obyvatelstva to dopadá tak, že už nemají z čeho si brát, a tím je podlomen samotný základ ekonomiky. Já jsem u penzijního systému zmínil jenom to, že tam podlomili důvěru v ten systém a že ten systém bude se nacházet v problémech zejména z té příjmové stránky toho systému, jo? Protože jakmile podlobím tu důvěru, tak se tam ty peníze mnohem hůře vybírají. Ale pokud se týká celkové makroekonomické situace, tak ty balíčky byly přijaty tak nešťastně, že oni podlomí příjmovou stránku právě podlomením růstu, a to bude velký problém. To bude velký problém. Vzpomeňme si za Klausova období v tom roce 1997, když se mu snažili jenom částečně úspěšně namydlet schody, tak tam tehdy právě ho dotlačili do těch balíčků, tam ho podrazil Tošovský, který místo toho, aby v tu chvíli centrální banka snížila úrokovou sazbu, tak ji zvýšila, a navíc vystoupil Havel v Rudolfinu s blbou náladou, což znamená, že se okamžitě zvýší sklon k úsporám. Jo, negativní očekávání vedou k tomu, že lidé začnou více spořit. A v tu chvíli podlomil ekonomický růst, ekonomika se propadla o více než o 3%, ta vláda to neustála. Tady nehrozí to, že by Aleš Michl byl takový podrazák, jako byl Tošovský, to on zase bude se snažit udělat maximum pro českou ekonomiku, ale nebude moc nějak jít s úrokovou sazbou dolů. Úspory obyvatelstva jsou z podstatné části vyčerpány. Náklady stále rostou na suroviny, protože tato vláda si nedělá politiku takovou, kterou by posílila pozici České republiky při získávání surovin. A toto bude velký problém. Jo? Máte úplně přesně pravdu, že nám hrozí určitý pokles ekonomiky, který nás bude hodně bolet. A já bych ještě, pane docente, připomněl jednu věc. Protože ten nešťastný zločinecký Green Deal působí i v Německu. Tak v Německu se propadá ekonomika tak, že jsou tam neskutečné bouře, jsou tam demonstrace, a i řadoví Němci, kteří si na sobě jinak nechají štípat dříví, tak už začínají protestovat, protože se jim šálo na jejich životní úroveň. A tím, že končí nebo že klesá výkonnost německé ekonomiky, tak my jako satelit německý, kteří dodáváme maximální míru procent výroby do Německa, tak pocítíme ten pokles německé ekonomiky na vlastní kůži taky. A tím, spojený s tím balíčkem, tady budeme mít propad příjmu státu, že se až budou divit, že nevydělají okradením lidí a firem OSVČ 94 100 miliard korun, ale vydělají daleko míň. Oni si to neuvědomujou. Tady bych trochu nesouhlasil. To, když se říká, že 70 nebo i víc procent vyvážíme do Německa a že to je náš největší obchodní partner, tak tady je třeba vědět, že z toho jsou většina jde na reexporty. To znamená, my nemáme možnost vyvážet napřímo. Naše pozice po rozdělení státu, tak obou následných států, se výrazně oslabila. My jsme přišli obchodní sítě, byli obsazeny naše tradiční odběratele a do toho tedy Spojené státy vnutili Evropské unii embarga na spoustu zemí, takže jsme ztratili ty tradiční oblasti vývozu. Oni tam sami dodávají, pochopitelně, že jo. Tak to byl pro nás velký problém. Ale
to, že Německo samo půjde dolů, tak z naší produkce tam nekončila nějaká významná část toho, co by nás mohlo oslabit. Teď jde o to, jak dokážeme jak přes Německo, ale tak i napřímo a přes některé jiné státy, které jsme dříve ani nebrali v úvahu, tak jak přes ně dokážeme se exportně prosazovat. Ukazuje se, že menší, střední a i velké firmy si řadu cest našli a že naopak my tady nás prostě ty problémy poklesu německé ekonomiky tak nezasáhnou z hlediska exportních možností. To si myslím, že ustojíme. Větší problém bude mít Německo, ale ono je také hlavním cílem té geopolitiky. Tady jde o to vyřadit celou Evropu, a protože nejsilnější ekonomika je německá, na té ekonomice stojí podstatným způsobem celá Evropská unie, a protože se podařilo Německo dostat do podřízené pozice v té globální hře, taky mají velmi slabého kancléře, nevídaně historicky slabého kancléře, tak Německo bude mít velké problémy a my je pocítíme nějakým způsobem. Proto je potřeba právě se orientovat na to, co já obecně tomu říkám, tu emancipaci středounijního prostoru. Je prostě nejvyšší čas hledat společnou řeč s všemi, který kde jsou. Naším velmi perspektivním partnerem je Rakousko, mimo jiné zastoupení Rakušanů na minulý víkend na té akci, kterou garantoval nebo zaštiťoval kardinál Duka, tak bylo velmi silné a měl jsem možnost si tam s nimi popovídat a na řadu věcí se shodujeme. Ten význam toho Rakouska z hlediska z toho středounijního prostoru poroste. Víte, ono taky, ale vrátím se ještě k tomu Německu. Vím o tom, že celá řada firm už odešla z Německa kvůli vysokým cenám energií, a to je mají dotované ty firmy, a odešla třeba například do Spojených států celé ty firmy, protože tam jsou nejnižší ceny energií na světě. A dokonce jsem se dočetl, že zvažuje odchod z Německa i Volkswagen Group, to znamená, že by neměla tady co dělat ani mladoboleslavská Škodovka. A to je naše vlajková loď našeho průmyslu. Já už jsem se dočetl, že kvasiny nejdřív zastavili výrobu, dělali jenom pár dní, teďka prý mají zastavit výrobu úplně. Takže tady to nebezpečí ty firmy, protože my tady máme firmy subdodavatele německým firmám hodně, a ty firmy, třeba tady, já znám třeba firmu tady z Brandýsa, která dodává Siemensu jako subdodavatel. No jestliže by Siemens odešel z Německa, tak bude dodávat ta firma někam do Spojených států. No tam si najdou blížší kvůli dopravním těm, že jo, nákladům. Z toho já mám právě strach, pane docente. To je velmi nebezpečné, ale co já takhle mám nějaké dílčí informace, nejsem specialista na tuhle oblast, tak spousta firm nachází poměrně perspektivní země, přes kterých se naučila vyvážet kamkoliv a posouvají se zejména do té jihovýchodní Asie, která bude ještě hodně dlouho perspektivním regionem. Ano, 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 ano. Pokud naše vláda neudělá tomu přítr. No já myslím, že tahle vláda už toho, že napáchá ještě dost škod, ale už já už bych s ní nepočítal moc. Tak, ty jsi mi nahrál na otázku. Domníváte se, že se někdo, a já se divím, že se zatím neozývali hlasy z poslaneckých lavic ODS, že už někdo z té koalice, z té pětikolky má natolik rozumu, že ví, že každý den trvání této vlády nám neskutečně škodí a nepostaví se k tomu odvolání té nebo vyslovení nedůvěry. Tady jsme viděli ne, teďka naposledy, že ani jeden. Ne, uvnitř pětikolky bych nikoho nehledal. To je speciálně vyselektovaná skupina, jak už jsem řekl, morálně i intelektuálně vyprázdněných osob, které se nechají řídit pokyny cizí moci. Oni nic jiného neumí, nemají schopnost sebereflexe a samozřejmě napáchají
hodně škody, ale teď je potřeba myslet, jak spojit ty, kteří přijdou po nich, jak je vyzbrojit těmi nosnými tématy, čím budou muset začít tu nápravu a jak ten systém stabilizovat. Takhle dneska stojí spíše otázka. Ne, já jsem se ptal, jestli se domníváte, že tato pětikolka by měla, nebo ta opozice... Ona se vnitřně nerozpadne. Takže tady budeme do konce volebního období. Kdyby to byly svéprávné osoby, tak by o tom bylo možné uvažovat. Ale oni naprosto spoléhají na to, že to, co se jim řekne, tak to oni udělají a ti, kteří je takto vodí, tak je nechají, prostě je obětují. Oni nemají sebe v reflekci. No, proč o tom hovořím? Já mám známé z Odesky. Jsou to lidé, kteří tam jsou od samého začátku, to znamená z Klausovy éry. A ti už, když jsem se s nimi bavil, protože jsou to známí kamarádi taky, tak říkali, že už se tam na těch určitých úrovních baví o tom, že je třeba z hlediska ODS a její existence, že je třeba udělat radikální změnu a zbavit se Fialy a podobných individuí, než bude následovat ODS, ČSSD a KSČM tím, že se zpronevěřili svým vlastním voličům. Takovéhle řeči už se v ODS začínají vést. No začínají, ale na ty úrovni, která nedosáhne na úroveň. Zatím ne. Kde se generuje vládní politika a nemá šanci tam dosáhnout, tam je to odříznuto, je potřeba si uvědomit, že ODS začínala jako strana, která byla oponenturou Havla a jeho občanského fóra. Že jo? Ano, ano, bylo krátce po listopadu, jehož výročí si budeme brzy připomínat, tak se rozpadla to občanské fórum na tu část pro Havlovskou a na tu část pro Klausovskou, ten rozpor se mezi nimi vyhrocoval. Ten rok 97, který už jsem vzpomínal, tak bylo takovým prvním veřejným otevřeným střetem. Tam to bylo už každému čitelné a pak došlo k tomu, že dneska ODS už nemá s Klausovou ODS nic společného. Nemá. Dneska je to Havlovská ODS. Ano, klientelistická. A ten rozdíl je v tom, že ten Klaus hájil národní zájmy a snažil se dělat své právnou politiku, kdežto tak, jak si postupně ochočili a zblblí Havla, že už neměl vlastní názor, tak teďka takhle zmasírovali celou tu vládní koalici a dostali tím i tu naši zemi do takové situace, jaké se nachází. Není to příjemné, budeme si tím muset přejít, ale znovu říkám, musíme vidět na několik tahů dopředu. Zeptám se, protože se nám blíží konec první části, ve druhé se dostaneme na další velmi důležitá témata, tak na téhleté by se vrátil k tomu Polsku. Pane docente, já se taky toho obávám, protože Donald Tusk, zase se ta angličtina tam Petr, Donald Tusk je vyloženě nejenom probruselský, ale on je i řízen americkou ambasádou. Opravdu si myslíte, že by se těm zámořským uvozovkách přátelům, kteří dělají smlouvy o obraně, kde já vůbec se o obraně nehovoří, je to okupační smlouvy, tak že by se jim podařilo dostat Poláky do skutečné otevřené války s Ruskou federací? To riziko tady hrozí. Já se domnívám, anebo dokonce jsou přesvědčený, že se to nepodaří, i z těch důvodů, které už jsem uvedl, ale riziko je a budeme muset taky se snažit maximálně to riziko snížit. No, jak my se můžeme snažit snížit to riziko? No, postavit se proti naší vládě současné, ukázat, že ta změna je potřeba co nejrychleji a že nelze připouštět další devastaci Evropy, včetně teda Evropské unie, protože momentálně probíhá proces devastace Evropské unie. V tom a samozřejmě škodí někteří, kteří říkají, vystoupíme z Evropské unie a všechno se vyřeší. To je naprostý nesmysl. Podívejte se, vystoupila Británie a dostala se do zajetí
geopolitiky řízené současnou globální mocí ještě víc, než předtím byla. Dosazují tam ministry intelektuální úrovně, že se Margareta Thatcherová prostě otáčí v hrobě. Jo, to prostě není žádné, jako, to není žádné řešení. My musíme teďka naopak vybojovat tu emancipaci středou jiného prostoru a Česká republika poučena mimo jiné i tím, kam až může kulturní země dojít, pokud je jí dosazená, vnucena vnější silou vláda tohoto typu, tak z toho si musí vzít určité poučení a prostě se postavit na své vlastní nohy, což znamená především opřít se o schopnost používat rozum. No a to právě já se obávám, že proto si tak cením Slováků, kteří projevili put sebezáchovy, osvědčili rozum a nevolili srdcem, ale volili racionálně a rozumem a zvolili dobře. Já se bojím, že tady, až budou ty příští volby, tak zase, že se ta opozice tak roztrobí, že se zase vyhodí milion hlasů a tyhle liberálové, který nás jenom ničej, budou vládnout dál. Z toho já mám obavy, pane docente. No, to je určitě riziko, ale to můžeme snížit každý z nás. Každý z nás určitým způsobem můžeme přispět k tomu, abychom to riziko snížili. Tak, vážení posluchači, protože máme před 20. hodinou, před přestávkou, tak já bych chtěl upozornit, že můžete psát na pana docenta dotazy, připomínky SMS-kami, protože, jak už jsem říkal včera, znovu to opakuji, mám tady závadu na telefonním spojení, bude na to muset přijít odborník, protože ta závada je podstatně těžší, než jsme si mysleli, a ten odborník, ten zvukař, má čas až 25. října. Takže prosím vás, nevolejte, ale pište na pana docenta SMSky a to už můžete i teď. Pane docente, my si dáme teď čtvrthodinku přestávky a pak se budu těšit opět na další témata. Jo, jo, těším se taky. Máme po přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, slyšíme se? Ano. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. A já mám tady, než dám prostor posluchačům, ještě jedno téma, který jsme nepřestačili probrat. Po nešťastné válce tady na východ od nás, tady máme druhou mezi Izraelem a Palestinou a zase dochází k zabíjení dětí, zase dochází k zabíjení civilistů, zase dochází k násilí. Jak to vidíte, pane docente? Já jsem z toho nešťastný. Já taky, já mám ještě o důvod k tomu, abych z toho byl nešťastný, jeden navíc, protože jsem 5 let studoval v Oděse a měl jsem tam spoustu přátel židovských, protože na matematickou fakultu tam jich bylo velmi procentuálně hodně zastoupeno, protože studovat matematiku není tak jednoduché. No to není. A takže tam to procentuální bylo, zastoupení bylo poměrně velké. Já si do dneška pamatuju jich jména. Schatzmann, Weizmann, Katzmann, Neumann a taky Donájevský. A bohužel teda, nebo bohužel to byly svobodné rozhodnutí, tak velká většina z nich odjela do Izraele, bylo to povoleno už za Brežněva a najít tam nový domov, což tím trochu ztratila už tehdy Oděsa na kráse a patrně se tím otevřela cesta k tomu, aby ztratila potom ještě více na kráse. Oni to neměli jednoduché, protože ekonomicky většinou na tom byli hůře, takže spousta z nich musela, nakonec nedostala se do Spojených států, někteří ano, ale zdaleka ne všichni. A spousta z nich musela žít právě na těch okupovaných územích Palestiny, kde měli levnější pozemky a levnější byty, takže jsou vystaveni tomu riziku velmi, velmi intenzivně a protože si člověk je vidí pořád před sebou, i když dneska už to taky budou dědečci a babičky, že jo? Tak mě to dost traumatizuje, já nechci, tam se kupili křivdy a i to vytvoření už probělo tak, aby ty křivdy se kupily, jak byl to nešťastný konstrukt, tak jak
Izrael byl vytvořen a to, že vůbec vznikl, tak to má i velmi podstatnou pozitivní roli naše země. Mimo jiné ten film, co byl natočen o tom, jak se jmenoval. Tobruk. To je jeden z mála... Cože? Tobruk. Ne, Tobruk. O tom, co zodpovídal za rozvědku, který velmi... Toman, velmi výrazně pomohl izraelskému státu. To byl velmi dobře natočený film a dokonce, který stál na reálích. Takže my jsme hodně pomohli vzniku státu Izrael. Bohužel pod něho byly vloženy nikoli vtedy námi, ale jinými mocnostmi velmi takový nálože, který potom čas od času vybuchují a to velmi tragicky. Já doufám, že se to nějakým způsobem přece jenom sklidní, protože by bylo tohoto krásného území škoda a taky se tam chci někdy podívat do Izraele. Já právě jsem dneska sledoval, že tady jsou po světě velké demonstrace, u nás teda ne tak velké, ale také jsou, a to jak na podporu Izraele na jedné straně, včetně naší ministryně války Černochové, která vystřídala pana ukrajinskou vlajku a pana Zelenského, tak vystřídala izraelskou vlajkou a pana Netanyahua. A jsou tam i na druhé straně propalestinské, ale co mě zarazilo, pane docente, ty propalestinské demonstrace organizoval jakýsi pan Jehlička a ten, jak jsem se dověděl, já ho vůbec neznám, ale jak jsem se dozvěděl, tak je to nějaký předseda muslimů v Čechách. A z toho já mám docela obavy, protože vím, že ten šéf toho Hamásu vyzval všechny muslimy na celém světě k povstání, jak řekl. A taky se to už objevilo na západě, v Německu, ve Francii, v Belgii se už objevily případy, kdy ty muslimové začali vraždit nevinné lidi. A z toho já mám strach, jak to vidíte vy? Ano, to je největší nebezpečí pro Evropu. Ta Evropa si stále ještě neuvědomuje, myslím tím Evropskou unii teda, nebo ta oblast, ve které ta Evropská unie je, v jak obrovském riziku se nachází a kdo jsou jí skuteční nepřátelé. Tady ona je určena na odpis, ona je určena na likvidaci. A ta euroatlantická část ji nezachrání. Ta naopak dneska ji bude podrývat. A proto čím dříve se skonzoliduje ten středounijní prostor a dá o sobě vědět a sehraje tu roli tradiční, protože on vždycky bránil tu část, ve které žijeme, té Evropy, před vnějšími vlivy. Tak ta Evropa bude nepochybně vystavena těžkým zkouškám a je to jeden z vedlejších, ale očekávaných důsledků. Nechci říct, že to bylo hlavním cílem toho, co se odehrálo, ale nejvíce to zase odnese Evropa. My jsme teďka prostě v kritické fázi evropských dějin, těch dějin, které začínají antickým Řeckem a které se přenesly do Říma, které přinesly novověk, které přinesly průmyslovou revoluci, protože ta začala v Evropě, které přinesly hodnoty rovnost, svoboda, bratrství, které přinesly sociální stát, tak všechny tyhle hodnoty jsou dneska ohroženy. Evropa se dostává do nejtěžší situace za uplynulých kolik? 2500 let. Za uplynulých 2500 let se dostává do nejobtížnější situace. Já doufám, že se s tím ta Evropa dokáže vyrovnat. Já v tomto jsem Evropan, za to se nestydím, tak jako jsem příslušníkem české země, tak jsem příslušníkem Evropy, ale té Evropy, která byla nositelem těch hodnot, které několikrát popohnali svět dopředu. Tak já s váma souhlasím. Ještě bych dodal, že Evropa přinesla, vy jste tady už zmiňoval francouzskou revoluci, přinesla osvícenství a přinesla i na základě osvícenství a těch osvícenců, tak přinesla i české národní obrození, protože bez toho osvícenství by tady nevzniklo. Ale to už je otázka na další diskuzi.
Já se teď dostávám k otázkám našich posluchačů. První SMS. Dobrý večer. Četl jsem, že Pavel se sešel s potomkem Lichtenštejnského paláce a chce jim to vrátit mimosoudním vyrovnáním. Jak to je? Hezký večer, Silvě Sůstí. Tak co se na to... Nemám o tom informace. Nepochybně budou na něho tlaky, protože on je tou figurkou, která má, je předurčená, aby se podílela na tomhle drancování. Ostatně, podívejte, vzpomínáte si na ten film Až přijde kocour? No jistě. Vojtěch Jasný spolu s Verichem dělali scénář, Verich tam skvěle hraje dvojroli a hraje tam nádherně i, ach, to byla tehdy kočka, že jo? Ano, Emilie. S Brodským, že jo? Tak to je moc pěkný film a jedna z těch nejvýznamnějších scén, ono jich je tam několik, to je těžko říct, která je ta nejlepší, ale i když se sundají tomu Kocourovi brejličky a teď Sovák tam začne mávat rukama a z podvodníka se změní v zamilovanýho, aby se pak zase změnil ve žlutýho, zelenýho a tak dále, vystřídá všechny barvy a čili na to koukají, říkají, vidět to chameleon. A já jsem měl stejně takový pocit, když jsem viděl ten barevný Aršík Známek. Tak já jsem neviděl teda. Když se do té pozice takhle vžil, no tak budíš, jako je to jeho aktivita. Jinak já jsem o tom četl a oni už, ty Lichtensteinové, to požadují delší dobu, zatím to soudy odmítali, ale tady se nejedná jenom o nějaký Lichtensteinský palác, tady se jedná o veškerý majetek, který čítá o něco víc než třetinu Moravy. A já jenom doufám, že český stát se nenechá takhle zatlačit do kouta a že si to ponecháme. Tak a jdeme. No možná, že ještě zavedou robotu, aby měli lidi práci. To je taky možné, ano, ano. Tak, další. Dobrý večer, nejsem ekonom. Můj syn je však ekonom, ale nechce se mi věřit, že někteří studenti tohoto oboru nechápou, jak pravil pan Kapal, že když ti zločinci ukradnou důchodcům část těch oproti jiným zemím směšných důchodů, že ty peníze budou chybět v ekonomice. Tak jakou úroveň má tedy současný vzdělávací systém, když neumí použít ani zdravý rozum? To už je tady opravdu alarmující. Netušil jsem, že se takového vývoje někdy dožiju. Hrozné. Přeji pevné zdraví. Marian K. Severní Morava. Tak. No, já si nejsem jistý, jestli ten dotaz nebo komentář byl položen úplně přesně. Já si myslím, že jsme mluvili o tom, že když vezmeme důchodcům určitou část důchodu, tak to ekonomice vůbec nemusí prospět, ale může to stlačit poptávku z řetězovitým, my tomu říkáme multiplikačním efektem a být to spouštěcím mechanismem poklesu ekonomiky, tudíž poklesu výběru daní, takže nakonec to, co tvoří státní rozpočet, přijde o více peněz, než kdyby nedělalo takovýto zásah. A právě ten cyn, ekonom, tohle to asi nechápe. Ale no tak, bohužel. Jestli je to tak, to se mě ani nechce věřit, že toto by mělo být naprosto základní, aby každý chápal. No já vám uvedu další případ, to bylo za dob ještě, když byl ministrem, to bylo v nějaké té vládě přechodné, jak zvednul, a on upoval, Janota, myslím, jak potom umřel v tom tenisu, tak on zvednul spotřební daň na pohonné hmoty, čím se nezvedla cena těch pohonných hmot. Ne, to nebylo za Janoty. To nebylo za Janoty, podle mě. Já nevím. Janota by to nezvedla. Já myslím, že já to bylo. Že to bylo předtím, že to bylo za Sobotky právě. No, jo, že tam se projevil ten efekt, protože tam došlo ke zvýšení té... No totiž tam to bylo tak, že tam byla daň, spotřební daň nastavena z ceny i z DPH, takže když se zvedla ta primární surovina, tak potom ta cena benzinu se zvedla velmi výrazně a tam se prostě objevil ten efekt Lafferovy křivky. Ano, ano, protože od té doby jsme na těch pohonných motách vybrali míň, protože ti největší spotřebitelé, to jsou autodopravci kamionové,
tak ti si kupovali zásadně pohonné hmoty, tedy naftu v tomto případě, mimo území České republiky. Nikdy jsme neměli už potom takový výběr spotřební daně a DPH jako před tím zvýšením té spotřební daně. Tady to je celkem názorný příklad toho, že zvyšováním daní se víc nevybere. No já jsem slyšel tady, teď nevím, který ministr to řekl, ale ať jezdíme kupovat do Polska. No to je přece úplně opačný, co jako má ekonom dělat. Ano. On ví, že ekonomiku táhne domácí poptávka a říct, my vám to zdražíme, ale když se vám to nelíbí, tak běžte kupovat jinam. No tak to je prostě, to je nebezpečnější pro ekonomiku, než kdyby někdo chodil se svazkem granátu a snažil se vyhodit průmyslové fabriky do vzduchu. To je ještě horší. A hlavně to ale ukazuje o morální úrovni toho ministra. Já teďka taky nevím, který to řekl, ale vím, že to řekl. On nám to někdo snad napíše. No, morálně intelektuálně, a to je, když je někdo morálně i intelektuálně vyprázdněný, tak pak říkají takovéhle blbosti. No je to zoufalý. Nehledě na to, že se tady už dlouho upozorňuje na to, že z naší republiky odcházejí nezdaněné peníze, které se tady vyprodukují a odcházejí pryč. Nikdo s tím po dobu všech vlád nic neudělal. Na rozdíl od Orbána, který si v tom udělal pořádek. Tak, jdu na další dotaz. Dobrý večer. Pane docente, myslíte, že jsou postupy této vlády natolik protistátní, že můžou být v budoucnu stíháni za vlastizradu? Ptá se Pepa z Ostravy. Jakože ten stát, do kterého oni dosazují ty svý úředníky a poradce tak, že je bude stíhat. No, to jako je dost iracionální úvaha. Jako, jestli si někdo myslí, že tímhle tudy vede cesta, tak určitě ne. Prostě tady se musí vytvořit, jednak spojovat ty různé opoziční síly, aby se domluvili, aby si neházeli klacky pod nohy, aby na sebe nebyli žádliví, postavit je pod tlak veřejného mínění a najít kvalifikovanou alternativu a současně ukazovat na konkrétních případech, že ta vláda se chová naprosto, já se nebojím použít to slovo, nepříčetně. Ona se chová z hlediska logiky vládnutí svým způsobem nepříčetně. Ale myslet si, že podejme 1000 žalob na tu vládu trestních a já nevím, jakých moc z toho nevzejde. Jestli ne. Dělá iluzi, že ano, tak je velmi, velmi naivní. Takhle ono se předpokládá po změně systému. Jo? Protože pokud by se změnil systém, pokud by tady se dostalo k moci někdo, kdo by se snažil navrátit právnímu státu ten statut, pak možná by to mělo úroveň, ale muselo by to opravdu... Ale pak budou jiný problémy, jednak bude potřeba okamžitě zastavit to krvácení ekonomiky, jo, podvázat ty největší rány, bude potřeba představit určitou dlouhodobou vizi a bude potřeba zabránit tomu, aby se ti nově dostanuvší se k moci začali mezi sebou vzájemně podřezávat. To taky známe z dějin, že to riziko je velmi aktuální, ano, takže bude spousta jiných starostí, než přemýšlet, kdo, kdy, co a podobně. Jo? Prostě tam to je to, co bude nejméně zajímavé. A pokud by někdo chtěl rozjet tu politiku na ventilování msty a toho, tak tím by chtěl zastřít svoji neschopnost vládnout. To říkám předem a říkám, že pokud by k tomu došlo, tak by to bylo velmi, velmi nebezpečné pro naši zemi. Slyšíme se? Ajaj, vypad nám Skype. Takže já zkusím zavolat pana docenta znova. Vypadl Skype. No, co se to děje? Jak slyšíte, tak pan docent je mimo, nám to tady funguje, to znamená, že problém bude buď u něj, anebo na trase. A tady se mi objevilo užité uživatel Radim není online, takže mu to tam vypadlo. No, tak to budeme zkoušet dál. Já jenom o tom, co jsme se teďka bavili,
Tak já mám na to trochu odlišný názor, protože já jsem přesvědčen o tom, že právo by mělo platit pro každého. A jestliže tady u nás v České republice mohou být stíhaní, trestně stíhaní zastupitelé obcí, tak už nám to naskočilo. Tak už nám to naskočilo. Už nám to naskočilo. Mně to psalo, že spojení je příliš slabé, ale přitom není žádný důvod, aby bylo příliš slabé. No, dobrý, hlavně, že už jsme zase ve spojení. No, mě to právě zase psalo, že Radim je online, offline. No, No. prostě někde v tom etéru přes tu se to. No, nevadí, můžeme pokračovat. Tak jdeme dál. Dobrý den, rád bych se zeptal, co si myslí pan docent o našem vystoupení z EU a zda je to možné. Děkuji, ptá se pan Voříšek. No a já už jsem to několikrát říkal, Ano, ano. tahle ta myšlenka by mě momentálně netrápila, protože to z řady důvodů není možné a uváděl jsem příklady Británie, která vystoupila, ale dostala se do zajetí současné globální moci ještě víc. Já si dovedu hypoteticky představit, že třeba Polsko vystoupí z Evropské unie, ale bude dělat ještě svinštější politiku a bude dopadat ještě hůř a bude mít ještě hloupější reprezentaci, než dneska má. Jo? To prostě není řešení. Tady vládne globální moc, ta není lokalizovaná v Evropě. My potřebujeme naopak využít tu pozici, kterou těžko dobýváme v EU, kterou dobil Orbán, kterou teďka dobývá Fico, kterou můžeme dobít my poučení hrůzama tady téhle vlády a budovat, emancipovat ten středounijní prostor. To je dneska na pořadu dne. A kdo říká vystoupit z EU, tak vůbec neví, jak to udělat, vůbec nechápe, co kolem toho a používá se to jenom jako kádrovací mechanismus, který štěpí opozici. Ne. Prostě já tady tuto myšlenku považuji za hloupou. Víte, já zase ne, protože já jsem přesvědčen, že pokud vystoupit z Evropské unie, tak se musí vystoupit právě v rámci nějakého toho, jak se říká, sedounijního prostoru a kolektivně. Byly časy, kdy se Dobře, do. ale vstoupit kolektivně, když získá ten středounijní problém dostatečnou sílu, tak to už bude jiná Evropská unie, to bude taková Evropská unie, jakou to mělo kdysi zapsáno, to budou odstraněny ty její deformace, pak už Tak to zase a bude zbytečný. pokud by to bylo tak, No, že by to bylo. si přečtěme si zakládající listinu Evropské unie, posunout rozhodování co nejblíže k občanům. Ono má vlastně přesně to, co má Okamura, jo, přímá demokracie. Ano, ano, To je ano. zakládající listině Evropské unie. To, že toho se zmocnila nebo byla dosazena parta darebáku, no tak to je něco. A každý reformní hnutí musí přece ukazovat na ty původní zakladatelské myšlenky a k ním se vracet. A pokud to dokážeme, tak zase není nutné vystupovat z Evropské unie. Kam chceme vystoupit? Právě pokud bychom se mohli, v jeden čas to bylo, pane docente, takže se do Vyšehradské čtyřky hlásilo Srbsko, pokud vím, I Slovinsko, Rakousko chtělo být a přidruženým státem. Rakousko, Bulharsko dokonce No a to přišel pokyn ze zahraničí a stopli to. a Čili tam stopli byla to. v první fáze emancipace středounijního Tak, prostoru ano. zlikvidována a následkem byla zvýšená aktivita, jimž výsledkem bylo dosazení protektorátních vlád. Přesně tak. Pokud by se toto obnovilo, tak potom by nebyl Orbán osamocený. Teďka už můžeme říct, že Polsko už se proti té unii nebude tak vyčleňovat. A takže tam zůstane jenom Fico a Orbán. A pokud by to bylo takovéto společenství, tak to už by znamenalo velkou sílu. A museli bychom být k tomu taky stateční a tvrdí. Podívejte se, Orbánovi vyhrožovali, že mu zastaví veškeré dotace. A co Orbán řekl? No tak já vám přestanu platit povinné poplatky. A byl klid. Samozřejmě. Jo? Ale jinak já pro ty, kteří pořád ještě já jsem byl v létě na přelomu července a srpna jsem byl v Albánii, což je taková moje oblíbená distance. A Albánci prostě žijí tím, že vstoupí do Evropské unie a tím pádem nastane u nich ráj na zemi, teda v Albánii a vyřeší si všechny problémy. No to je myšlenka hloupá. Jo?
Ale já jsem jim to nevysvětloval. Oni budou muset projít tou zkušeností. Ale myšlenka, že vystoupíme z Evropské unie a nastane raj na zemi, je úplně stejným způsobem hloupá. A první, co je, bychom měli hledat cestu k tomu, aby jo, my jsme se zbavili téhle vlády a byli hráli důstojnou roli v tom středounijním prostoru. Jo, to je přece na pořadu. Ano, ano, je to tak. Já vám jenom řeknu příklad, který se stal mě osobně. My jsme byli v Chorvatsku na dovolené ještě v době, než bylo Chorvatsko v Evropské unii. A já jsem se tam bavil, když jsme byli někde nějaké pizzerii nebo hospodě, nebo já nevím kde, jsme si tam šli dát něco k jídlu, tak se tam se mnou dal do řeči takový starý pán a on byl rybář. A on říkal, že by bude dobré, až vstoupí do Evropské unie, že se budou mít hned líp, že dostanou peníze, já nevím, co ještě. Já jsem se s tím rybářem nějak neseznámil, nemám na něj spojení, ale pak jsem se dočetl, že po vstupu do Evropské unie byli zakázáni všichni soukromí rybáři lovících na moři s jedinými výjimkami, a to jsou plovoucí rybářské fabriky. Takže tenhle ten pán plně naplnil, pane docente, to, co jste říkal, on se těšil do Evropské unie a ta Evropská unie mu sebrala živobytí. No. Tak. Tak se z toho poučme, ale jinak, kolik máme času? Máme ještě chvíličku času. Máme, máme. Já vždycky nemáme, to je škoda. Máme, máme, máme čas, povídejte. To máme. Podívejte, já, když vám odpovědět na otázku, tak já rád vykládám tento vtip. On zdánlivě nesouvisí s Evropskou unii, ale podle mě souvisí. Jak ten zjistí jeden muž, že má problémy, že se mu děje něco nedobrýho na jeho nejcennějším části těla, tak jde k doktorovi, ten se na toho bimba se podívá a říká, Ježišmarja, vy máte nemoc barabara, to se musí okamžitě amputovat. On říká, no to v žádném případě nedovolím, to je moje jediné potěšení. Jde ke specialistovi, ten už od dveří nemoc barabara, to se musí okamžitě amputovat, ten zase to nedovolí, tak jde ke svému známému, ukáže mu to, ten říká, no já ty máš člověče nemoc barabara. On říká, musí se to amputovat. On říká, no uvidíme, vylez tady na to lůžko. Tak on tam vylez a on říká, a teď se skoč dolů a dopadni na paty. Tak on to udělá, on říká, myslíš, že to pomůže? On říká, jo, podívej, už upadl sám. Ano. Ano, ano, to má souvislost, protože to jsou také některé teze, že se Evropská unie rozpadne sama. Já se tomu moc bráním věřit, protože kapří si rybník nevypustí. Jdeme dál. No, a když do něho neteče voda, tak ani ho přesně vypouště tak, nemusí. Přesně tak. To by ty jo? státy museli Tam začne velký střečkování, v těch probruselských a naopak. Tady bude příležitost, aby my jsme prostě prosadili tu emancipaci, aby jsme připomněli roli té střední Evropy pro Evropu jako takovou, aby jsme prosadili naše paradigmata odlišná od těch atlantických. Jo, a tady budeme na sebe muset tu odpovědnost vzít a myslím si, že budeme mít sympatie i podstatné části obyvatelstva v té části té atlantické části Evropské unie. Když se na to podívejte, oni nás berou pořád jako státy druhé kategorie, například se zemědělstvím. Když jsme vstupovali v roce 2014 do Evropské unie, tak naši vyjednavači, pan Telička a podobní, vyjednali, že budeme mít daleko nižší dotace na zemědělství, než mají ty západní původní státy, třeba Holandsko, Belgie, Francie, ale že za 13 let bychom už měli dostat stejné peníze pro naše zemědělce, jako mají ty západní státy, ty původní. No a podívejte se, uběhlo kolik let od roku 2004, jo, to znamená 18 let, nebo 17 let, a ty dotace máme ještě nižší, než jsme je měli tehdy. Takže my nás pořád berou jako státy druhé kategorie a my bychom se měli všechny tyhle ty východní, střední a východní státy bychom se měli spojit a já jsem věřil v tu Vyšegrádskou čtyřku a říkal jsem, může z toho být i sedmička a ta by něco protlačila.
jenomže potom se dostanou k moci lidi, jako máme u nás teď, a je konec. Přitom bychom měli velmi dobré spojence, protože Rakušani, ty teďka dělají tak skvělou zahraniční politiku, že my mu můžeme jenom závidět. Jo, jo, plně souhlas. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, k tématu. Proč se nenajde někdo, kdo by pochopil, v jaké jsme situaci a neozve se proti? Mám dvě teorie. Neozve se proti. Mám dvě teorie. Ano, absolutní morální vyprázdnění, a za druhé, ne, že by poslouchali, kdo jim co řekne, ale naprosto jasné vědomí, každý den je dobrý, píše Miluška Weinerová. Já vás jenom dodám, než vám dám slovo, pane docente, mě velice potěšil Tomio Okamura, když na řečnickém pultu, u řečnického pultu ve sněmovně prohlásil, a velice jsem to přivítal, že by konečně mělo ANO a SPD přestat na sebe vražit a měli by zapomenout na osobní antipatie vůdců zájemné a měli by skutečně spolupracovat jako opozice. Mně se to moc líbilo, protože to je jediná šance. No a na to vystoupila paní Schillerová, pro mě naprosto nepochopitelně, a řekla, že z SPD ANO do koalice nikdy nepůjde. Tak co si o tom myslet? Mě to taky potěšilo, ten Okamurův výrok, a myslím si, že necháme na voličích, jak koho podpoří, a možná se budou to ANO ještě doprošovat, protože ten vývoj může být velmi, velmi rychlý. Jo? A budou vznikat turbulence, pane docente. Tak, tak. To se ještě dočkáme. Tak, další. Dobrý večer, vážení pánové. Srdečně vás zdravím a prosím o odpověď na otázku, jak skončilo bezkonkurenční družstvo Slušovice. Údajně to tam likvidovala veřejná bezpečnost a snad ani na Havlovi nezůstala nic suchá. Děkuji za odpověď, Vašek z Jižní Moravy. No, tak, pane docente, máte informace o Slušovicích? No, já jsem u toho nebyl, ale co jsem slyšel, tak oni je obvinili z porušování měnového zákona, protože oni, aby prostě vydávali si svoje poukázky, něco jako stravenky pro svý zaměstnance, a někdo z toho vykonstruoval obvinění, kdo chce psa být hůl si najde, obvinění, že dělají něco, co je v rozporu s monopolem tehdejší československé státní banky, a proto tam zasahovala policie. Takže to bylo, no prostě potřebovali ještě to posypat solí a tak dál, aby nezůstala ani památka. Ale mají smůlu, protože ty Slušovice si hodně lidí pamatuje, a dneska syn Františka Čuby, Rostislav, tak velmi rozumně analyzuje situaci a publikuje nesmírně zajímavé články. A i poslední předseda Slušovic také, pokud já vím, tak vystupuje s velkým úspěchem na nejrůznějších setkání. A tady ten proces té permanentní osvěty veřejnosti, tak ten probíhá poměrně intenzivně. Slušovice musely být zničeny. A já zase poskytnu soukromý osobní prožitek. My jsme byli akreditováni jako později jako tým, co jsme natáčeli automobilové závody, kde působili Škoda Mladá Boleslav, a byli jsme i na Barum Rally, a tehdy se jelo ve okolí Slušovic nějaké ty RZ-ty, a zrovna tam bylo v tu době nějaká návštěva, nějaká delegace amerických farmářů, a nás tam pozvali jako akreditované novináře, tak nás tam pozvali do toho letadla, co tam měli jako tu restauraci, a já jsem tam na vlastní oči uši slyšel, jak ty američtí farmáři říkali, takhle bychom to měli jednou dělat my. Jako to děláte u vás vy. Ty systémy JZD a z traktorových stanic. Protože my si musíme kupovat všichni všechno. Takhle chceme založit korporace, a to tam řekl doslova, my chceme založit korporace,
kde bude mít jeden to, jeden to, jeden to a budeme si to půjčovat. A tohleto byla výstavní síň Vily Slušovice. No a proto je Havel tak nenáviděl a proto museli Slušovice skončit, protože muselo být zničeno celé zemědělství české, protože přeci nesmí být kolonie soběstačná. Asi tak. A hlavně nesmí být v ničem lepší, než ti, kteří ji drancujou. Ano, ano. Já si pamatuju temný slušovický žilky a takové plky. Ale jak jste říkal o těch turbulencích, tak já jsem si vzpomněl, že jsem právě dneska dostal prohlášení té konference. Ona se jmenovala Budoucnost střední Evropy, ta, co byla o víkendu pod patronáci kardinála Duky. A tam se říká, to je velmi pěkný prohlášení, které bylo přijato na závěr. Evropa se dnes nachází na historické křižovatce a čím dál tím více se ukazuje, že užší spolupráce zemí středoevropského prostoru nemá alternativu. Středoevropanové si uvědomují turbulentní vnější podmínky, jo, to jsou ty turbulence. Ano, ano. A rizika dané přechodem od unipolárního světa k multipolárnímu, čili BRICS a tak. Ano, ano, ano. Zároveň ekonomiky závisí na centrech mimo jejich region, jsou ohrožovány ideologickými experimenty spojenými s takzvaným Green Dealem či genderovou ideologií. No to je přece nádhera. Ano. Jo, bylo to velmi plodné setkání a na hodně reprezentativní úrovni. No mimo jiné, my jsme tady včera si povídali s Oskarem Krejčím právě o změně, o těch turbulencích na geopolitické scéně zásluhou BRICSu a všechny tyhle ty, tak včera tady byl skvělý Oskar Krejčí na toto téma. No, tak. Já myslím, že ta zhoda a přejímání toho nejrozumnějšího a hlavně nedělání si iluzí o jednoduchých cestách, to je taky nebezpečný, takže pokračuje, já ho vnímám poměrně silně a myslím si, že národ bude brzy připraven, aby převzal zodpovědnost za to, aby si konečně začal vládnout. Tak, další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Co takhle zrušit tu diskriminační 5% nutnost dostat se do parlamentu? Kdo to vymyslel? Zrušit to a nepropadne žádný hlas. Zdraví Michal 62. Tak, pane docente, co vy na to říkáte? Já potom k tomu taky něco řeknu. Propadne ještě víc hlasu, protože takového toho politického plevele přibyde a to jsou ty malé strany, které by rádi měli aspoň nějaký to procentičko, tak ty jsou potom snadno manipulovatelný. Já bych opravdu vsadil na silnější politické strany. A klidně i na nový. Naprosto souhlasím, já o tom volám taky. A ještě řeknu, že za první republiky 5% hranice nebyla. A taky se stalo, že tam bylo 27 stran ve sněmovně a nedohodli se na něm a za půl roku ta sněmovna padla. Takže tu 5% hranici si vynutila nutnost, aby tam opravdu přišly strany, které mají určitý potenciál voličský a určitou, řekl bych, ideu a naplněnost programu, aby tam nepřišli, jako jsme tady měli strana dobrého piva nebo strana sexu dokonce tady po revoluci byla. Jo, ne, to byla erotická. Erotická iniciativa, no takhle, ano, já vím. Jo, tak právě proto, aby se tam takovýhle lidi nedostávali, je tam ta 5% hranice, já s ní naprosto souhlasím. To tam jako šéfem Radim Uzel, to zase by bylo bývalé významné obohacení ty scény, ale já obecně uznávám, že ano, že takhle ne, no. Přesně tak. Takže odpověď Michalovi 62, by tu 5% kvórum prostupu do sněmovny si vyvolala racionální nutnost. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer ve spolek. SPD má v programu referendum o vystoupení z EU a NATO. Strana proto v programu nemá, ale dle vyjádření jejího lídra by v referendu hlasoval pro. Není to aktuálně manicherný důvod, jak odmítat spolupráci, a to zvlášť, kdy jde oběma stranám o stejný cíl svrhnout současnou vládu? Děkuji za názor, zdraví Jiří Langmajer. Tak, pane docente. Já si taky myslím, že ty spory, jestli vystoupí, nevystoupí, tak ono to jsou spory, které jsou vlastně mimo
realitu, tam jde o to spíš, jak čelit tomu Bruselu, jo, jakými cestami. A to vytváří základ pro spolupráci. Prostě každý by aspoň měl deklarovat, že se snaží spolupracovat. Oni mezi sebou si potom najdou důvody, že nespolupracuje ten druhý a budou se stejně hádat, že jo. Hmm. Ale už nacházet takové, bych řekl, velmi plytké záminky, proč se nedá spolupracovat, tak to už samo o sobě smrdí. Já bych to chtěl jenom opravit pro pana Michala 62, protože Jiřího Langmajera. SPD má v programu obecné referendum pro hlasování ústavního zákona o obecném referendu bez jakéhokoliv omezení. V součástí takového referenda by mohlo být i hlasování o naší účasti v Evropské unii. Má to svou logiku. V roce 2004, aniž by bylo v českém právu zakotveno obecné referendum, premiér Špidla si udělal vlastní zákon o jednom jediném referendu, protože to byla podmínka Evropské unie, takže se udělal jedno jediné zákonné referendum a v tom se lidé vyjádřili o vstupu do Evropské unie. Jakmile jsme tam vstoupili, tak ten zákon skončil a referendum není. SPD má v programu prosadit obecné referendum, které by samozřejmě mělo potom všechny atributy tohoto slova smyslu. To znamená, že by se mohlo hlasovat i o eventuální vystoupení z Evropské unie a bylo by na lidech, jestli chtějí nebo nechtějí. To samé o členství v NATO. Bylo tam podáno už asi 40 návrhů na obecné referendum, které mimochodem máme v ústavě, ale není za celou tu dobu vzniku České samostatné České republiky, tak ani jednou nebylo aplikováno do sbírky zákonů jako prováděcí zákon. Tak co si o té reprezentaci myslet? Oni se bojí lidí. Bojí se toho, že by na podporu toho referenda se mohly dělat akce a s výsledkem, který by mohl být závazný a no ano, přesně tak. Takže to je jenom Čili připomínat myšlenku obecného referenda je určitě na místě a to je užitečná věc. My jsme v podstatě takový skanzen, protože to obecné referendum má ve svých zákonech zakotvená většina států Evropské unie. My se tady bavíme o Švýcarsku, ale ono to není pravda. Ono to je ve většině států Evropské unie. Například vedli na Slovensku to mají. Na Slovensku, já jsem chtěl uvést Slovensku, ano. To je normálně standardní přesně nástroj, který je určitou pojistkou. Takže samozřejmě podpora tady tohoto. Ale neslibovat si, že to vyřeší zase vše, že jo, referendum má určitou omezenou možnost toho, aby se prostřednictvím referenda něco změnilo už, protože musí tu otázku formulovat tak, že ano nebo ne, že jo. Ano, přesně tak. Podmínek a tím je ta aplikovatelnost těch výsledků a využitelnost těch výsledků velmi omezená, to si málo kdo uvědomuje. No a teďka ještě potom záleží na tom, jaké se stanoví kvórum, jo, protože se může stanovit kvórum pro platnost, že se musí sebrat třeba 2 miliony, 3 miliony, 4 miliony, jo, a to se nesebere, že jo. Takže musí se najít přesná rovnováha. Je to velice složité. Ale tady mám dodatek od pana Mariana z toho, že špatně jsme to pochopili. On to špatně napsal teda, jo. On se omlouvá, že to špatně interpretoval, že ten jeho syn je teďka kvalitní ekonom, takže spíš ho nehovořil o něm, ale o mladé generaci, která to nechce pochopit. Jo, která to nechápe, tu ekonomiku. Takže tak to je dobře, no. Já taky si myslel, že ten jeho syn, nějak jsem tak vycítil, že to nebude tak zjednodušeně. No, on to tam napsal, tak jsme rozuměli jako jeho syn. Tak, dobrý večer, tuhle blbost o nákupu v Polsku řekl rozvědčík z Hradu. Nejspíš to svědčí o jeho inteligenci. Pěkný večer, posluchačka Haranka. Dobrý, děkuji. Tak děkujeme. No tak já jsem teda zažil video, kdy už po vyhraných volbách prezidentských už s ochrankou si jel Petr Pavel a teďka nevím, jestli člověče, jestli to byl Pavel Petr nebo Petr Pavel, jeden, oba dva
a byl nakoupit v Polsku i s prezidentskou ochrankou. No, to bylo takový fopa, že už i mainstream se tomu smál. Co říkáte? No, co k tomu dodat? Nic. Nic. Takže, vážení přátelé, naše povídání se skvělým, jako vždycky, docentem Radimem Valenčíkem je u konce. Děkuji, že jste si na nás udělal čas a já se zase za nějaký čas dovolím zavolat a domluvit se na dalším pořadu, protože vaše analýzy jsou opravdu skvělé. Takže hodně úspěchů v práci, ve škole a budeme držet společně palce docentu nebo děkanu Ševčíkovi. Tak děkuji moc. Možná příště řeknu, jaký to tam bylo na té vysoké ekonomické. Kdo chce průběžně sledovat, tak může na mým blogu, který stačí, když si mě dají do Google a hnedka jim to ukáže můj blog. Ano, jo? Ano. Doufám, že se setkáme a v nějaké ještě optimističtější atmosféře. Na shledanou v lepších časech byl jednou jeden no, film. Takže díky moc a dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Valenčíkem a já se s vámi taky loučím, protože je čtvrtek, tak se uslyšíme až v neděli při pravidelném čtení skvělé knihy Nicolase Montserrata Kruté moře a při dalším, už předposledním dílu mého cyklu Námořní objevy a Mořeplavci. No a jenom jako další cyklus připravuju, a to už mu teď já můžu říci, protože už na něm pracuju, obrození a buditelé. Bude to rozsáhlý cyklus, protože jsem na to šel skutečně od podlahy, to znamená od samého počátku, co vedlo k tomu, že se v Evropě začalo přemýšlet trochu jinak, než jaká tady byla ta monarchisticko-religiózní společnost dříve. Takže to bude až po ukončení toho cyklu Námořní objevy, který je teď v neděli předposlední 18. část. Ode mne to je vše a přeju dobrou noc. Dobrou. Dobrou noc.